Zdravím všechny hráče a diváky Wartandru, moje jméno je Boban a dneska se podíváme na americký bitevní vrtulník Bell AH-1G Cobra. Tady toto video berte jako takový unikátní speciál a je to z toho důvodu, že toto video potrvá trošku díl, než je u mě zvykem. Chci vám totiž ukázat bitvu a ta bitva trvá 68 minut. Nicméně já se budu snažit to zkrátit, na co úplně nejmíň to půjde. Já doufám, že u tohohle videa vydržíte a že i přesto, že to video bude delší, než je u mě obvyklý, tak prostě se vám to bude líbit a nebude vám vadit délka tady tohohle videa. Nicméně chtěl jsem natočit něco unikátnějšího pro vás, aby to furt nebyly jenom tanky, ale aby to bylo i něco exkluzivního pro ty z vás, co třeba nemají ještě tu možnost, že nelítají vrtulníky, nemají ho vyzkoumaný nějaký ten vrtulník. Tak aby věděli zhruba, jak se ta helikoptéra nebo vrtulník chová v boji. Nicméně, rozhodl jsem se, že i u tohohle videa řeknu aspoň kratičkou historii, protože přece jenom moje videa jsou hlavně kvůli té historii, takže z tohohle důvodu semka dám i historii o tomto stroji. Takže já něco řeknu o tomhle vrtulníčku a vrhneme se na ten replay. Co se týče teda vrtulníku Bell AH-1G Cobra, tak samozřejmě, jak již název vypovídá, tak výrobce je Bell Helicopter. První let byl uskutečněn 7. září 1965. Přijat do služby byl v roce 1967 a ještě téhož roku byl poslán na bojovou frontu a byl poslán do Vietnamu. Nejznámější konflikty, kde si tady tento vrtulník zabojoval, tak byl právě Vietnam, byl to Irák a Afghánistán. Co se týče uživatelů jak současných, tak i minulých, tak uživatelé byli USA, Izrael, Japonsko, Jižní Korea, Irán, Pákistán, Bahrajn, Turecko, Jordánsko a mnoho dalších. Co se týče ještě jedné věci, určitě si řeknete, že i přesto, že tady tento stroj je krásný, tak se nevyrovná vrtulníku AH-64 Apache. Nebudu vám říkat, já mám Apache opravdu rád, ale jedná se o jednu věc. I přes jeho velmi dobrou kvalitu má tento stroj široký trup a vypadá tak jako více mohutně, řekl bych jako rozpláclá žaba. A tím nechci tento stroj určitě urazit, to ne. Nicméně Američani si uvědomili, že při přímé konfrontaci, kdy je tank proti vrtulníku nebo nějaký obrněný prostředek proti vrtulníku, tak větší výhodou je právě úzká silueta, což bohužel Apache nemá a tudíž je víc ohrožen než klasický vrtulník, který má tady tuhle siluetu. Tudíž už z tohoto důvodu na základě i tohoto konceptu AH-1G, protože tohle je dědeček všech dědečků, co se týče vlastně útočných helikopter,
tak se vlastně použil jeho design a vznikl AH1Z Viper. Já vám ho hnedka ukážu. Jedná se o tento stroj a vidíte, že uzonkou siluetu si zachoval stále. I přesto, že je trošku mohutnější, zejména v zádi, kdy tam má usazený dva motory kvůli výkonnosti, tak pořád se jedná o užší stroj, než je zrovna AH-64 Apache. Tady tuhle chybu si uvědomili Američani a snaží se ji právě napravit, a to přímo tímto vrtulníkem. Takže to je jen taková malinká vysvětlivka, co se týče rozdílu mezi AH-1Z a AH-64 Apache. Já to teda vůbec nebudu zdržovat a vrhneme se na záznamy. A je to teda AH-1G Cobra. Já doufám, že tady tohle videjko se vám bude líbit. Budu se to snažit zkrátit, co možná to nejlíp bude, protože 68 minut, kdybych vás nechal se dívat na celý replay, tak to byste mě asi ukamenovali, takže to vůbec nepřipadá v úvahu. Nicméně počkáme si, až se resnu na heliportu. Tak výborně. A už aj vzlítáme. Samozřejmě koupil jsem si takovou vylepšenější kamufláž pro tenhle vrtulník. Mám tam žraločí tlamu, což je hodně oblíbená kamufláž právě pro vrtulníky, hlavně teda americký vrtulníky. Američani, si to tam rádi dávali, tady tyhle různý ornamenty, včetně těch očí a všelijakých různých prkotin. Nicméně, já poletím a poletím, hned vám řeknu, ještě se neorientuju na té mapě, ale bude to někde tato oblast. Tady tahle oblast, ty si uvidíte, tak je to zhruba při tom kraji. Já tam totiž uvidím jeden tančík, je to teda tank Sherman. A jel si tam tak osamoceně sám, tak jsem toho využil, protože na tenhle stroj mám talisman, ještě k tomu mám aj ještě prémiový účet stále, ale už mi platí zhruba asi na jeden den a 20 hodin, musel bych se kouknout. Nicméně blížíme se k tomu městečku. Já potom tanku vystřelím pár raket, ale všimnu si, že prostě ani s těma budovama to nic nedělá, tak si neplýtvám rakety. Nicméně ten tank to jakoby otočí po tom náměstí a vrátí se tady tím druhým mostem. Takže já toho vlastně využiju a sejmu ho, mám dojem, že ho sejmu někde v této oblasti, tady někde ho sejmu, možná tady, nevím přesně. Někde ho prostě sejmu, vím, že je to tady ta cesta. Nicméně vidíte, že jsem pár raket vystřelil. A vidíte, že jede a za chvíli to otočí. Tak už to otáčí. A my to za chvíli otočíme taky, protože já si ho všimnu. Tentokrát vám nedám pohled jakoby můj, co se týče pohledu hráče, ale nechám volný pohled a to z toho důvodu, abyste měli takovej větší přehled. Když to jsou tankové bitvy, OK, to beru, ale tady musíte mít určitý přehled o situaci, která se děje kolem vás, takže z tohohle důvodu nebudu zapínat pohled hráče. Tak, pomalu se blížíme k tomu tanku a hezky ho zasáhneme.
Rup mu tam a je vyndanej. No a my to zpátky otočíme. Tady vám to ještě zrychlovat nebudu, protože bude tu boj. Určitě to bude boj. A to z toho důvodu, že na mojí prdel se pověsí vrtulník. Takže z toho důvodu. A ještě jeden vrtulník mě vlastně zasáhne jakoby z vrchu. Já se s ním dám souboj, jenže zjistím, že nemám střelce, takže vlastně to skončí mojí smrtí. Snažil jsem se ho aspoň udolat raketama, ale bohužel rakety byly vypáleny neúspěšně. Nicméně, teď to teda otáčím pomalinku. Vidíte, že nade mnou nic není, ale za chvíli bude. Já sleduju ještě ten zadek svůj, protože já ani nevím, a už vidím ten vrtulník. Já ani nevím, jak se ke mně dostal, sakra. Já si ho teda všiml, ale to byla úplná náhoda. Tak, nádherně jsem ho zasáhl. Tak, a je vyndanej. Takže mám první sestřelený vrtulník. Bum. Výborně. Jenže z vrchu mě zasáhne další vrtulník. A já ho teda nevidím zatím. Ale zasáhne mě. A už po mně střílí. Aha. A můžete si všimnout, že střelec je prostě vyřízený. Takže já už nemám jinou možnost, já po něm pálím aspoň ty rakety. Bohužel ani jedna se neujmula. Stačila by opravdu jenom jedna, aby ho zlikvidoval. Ale mě to nevadí, samozřejmě je to jenom hra. No, a jsem vejpůl. Nicméně, tohle je jediná moje smrt, pak už si dávám pozor. A musím teda podotknout tu věc, že já vlastně ani nevím pořádně, jak se tady ten, jak se vůbec v těch eventech můžu chovat a nemůžu. Tohle je tuším moje druhá bitva, kterou jsem uskutečnil. A musím říct, že teda úspěšná. To jsem hodně rád, že to zrovna takhle vyšlo hezky. Že vám aspoň ukážu, co tady s tím strojem umím. Mě tady ten stroj opravdu hodně vyhovuje. Američani mají jednu podstatnou výhodu oproti sovětským helikoptérám a to je ta výhoda, že jsou víc obratnější, což je pro vás velká výhoda. A samozřejmě i ta úzká silueta hraje svoji roli. To jako stoprocentně. Nicméně, teď přišel čas, abych vám to trošku zrychlil. Takže vám to dám na osmičku. Výborně. Tak. Trošku to ještě zrychlíme. Výborně. No a půjdeme na pozemní jednotky. Pozemní jednotky jsou přímo přede mnou. Tady ty dvě. Teď vám to teda dám na standardní rychlost. A za chvíli uvidíte palbu. Paráda. Jinak co se týče těch kulometů, jsou to klasický 762. Je to sice menší ráže, ale je to rotační kulomet. A
to je to, co se počítá. Prostě zasáhnout ten cíl co nejvíce kulkama. O to jde nejvíc. Nejde tak ani o ráži, jako spíš o tu kadenci těch střel. Proto tady ten vrtulník mám třeba radši než Mi-24. Ta má sice rotační 12-7, ale co se týče kadence a spršky střel, tak se to rozhodně nevyrovná tomuhle stroji, ani náhodou. Nicméně, já to zase zrychlím, a tady nejsme jak tvrdý i. Vidíte, že letím na tuhle základnu, ale já si to v polovině rozmyslím a poletím tady na tu. Tak, teď vám to zpomalím. Tak, pomalu se blížíme na tu základnu. A jako můžu říct, že ji krásně uberu. Využiju veškeré rakety, co u sebe mám, abych jí nadělil co proto. Tak se dívejte, jaký budou mizet životy. Tuším, že těch raket mám 76. Výborně. No, ale ještě jedna mi zbyla, takže se otočím. A symbolicky tu jednu vystřelím ještě. Každý bod se počítá. Pak vám na konci replaye ukážu ještě výdělek. Výdělek nebyl slavný, tam to bylo něco kolem 40 tisíc. Ale jde o zkušenosti. A až uvidíte ty zkušenosti, kdyby se tohle vydělávalo v tancích, tak máte během chviličky vyexpenej pomalu celý strom, co se týče jakýhokoliv národu, to je úplně jedno, ale kdyby takhle fungovaly tanky, tak za týden máte pomalu nepřetržitýho hraní, tak máte vyexpený veškerý tanky a ještě máte vyexpený aj osádku, všechno prostě. To by bylo úplně o něčem jiným. Nicméně, trošku to ještě zrychlíme. Teď jsem se samozřejmě otočil a to je z toho důvodu, že se objevily nový pozemní cíle. Jsou to tady tyhle cíle, které tu vidíte. Takže jsem se na ně zaměřil, na to rakety nepotřebuju. No a jdeme si zastřílet. Vrtulníček je super. A pomalu se blížíme. Tak, výborně. Tak, je venku pozemní jednotka. Tak, další pozemní jednotka. Tak, zničena. Tu jsem zasáhl trochu bokem, ale ono to jde, protože tady ten vrtulník, jak má tu střeleckou věž, tak to můžete ten kulomet natočit úplně do boku, což je super. No a tady máme dvě poslední pozemní jednotky. Takže se na ně zaměříme. Rup. A ještě jedna pozemní jednotka. Paráda. Zatím mám teda jeden zničený vrtulník, 7 zničených pozemních jednotek a jedna smrt. To ovšem je, si myslím, zanedbatelné číslo, i přesto, že jsem platil za opravu nějaký 4 tisíce, tak to není tak strašný. A ten výdělek byl, takže není problém. Tak, tady je další nějaký AAčko, pozemní jednotka, takže si s ním snadno poradíme, je vyndaný. No a my poletíme ještě na tuhle pozemní jednotku, zase střílím od boku. Samozřejmě ale trefil jsem, takže není problém. A tady je poslední pozemní jednotka, kterou můžu sejmout. Takže se k ní blížím.
tu samozřejmě sejmu, protože není jiný východisko. A otočím to vlastně zpátky. Já jsem původně chtěl jít na základnu, ale to jsem si rozmyslel. Protože tam bylo ještě spoustu jiných cílů a zásobu munice, co se týče toho kulometu, tak jsem ještě nějaký náboje měl, tak jsem nechtěl vyplýtvat úplně všechny. Nicméně, zatím máme teda jeden vrtulník, 10 zničených pozemních jednotek a jednu smrt. Já to teda zrychlím, aby to nebylo na vás moc. Výborně. Už máme 23 minut za sebou, což je úspěch. Trošku to ještě zrychlíme. Tak já jsem původně chtěl jít právě na letiště, tamhle na tu dvojku, ale rozmyslel jsem si to. A teďka jsem se dal na obsazování. Vidíte, že jsou v obsazovací oblasti, takže obsadíme. Teď jsem vám to dal na dvojnásobnou rychlost, aby to obsazování netrvalo tak dlouho. Protože to trvalo opravdu dost dlouho, co si budeme vykládat. Nicméně za tohle obsazení jsem dostal 430 bodů XP-ku jako. To si ještě pamatuju, což je, si myslím, hodně pěkný. Tak, výborně. Máme obsazeno. A tamhle je nějaký vrtulník. Nevím ani, jestli ho zasáhnu. Zaměřím se na to vůbec, nebo ho sejmou kolegové? A sejmou ho kolegové, jasně. Já jsem těch cílů měl trošku víc. Nicméně nevadí. Trošku to zase zrychlíme. A letíme na další pozemní jednotky. Já se omlouvám, že tady to video je takový nemastný, neslaný, ale já osobně si myslím, že ono u těch vrtulníků to tak prostě je a je to způsobený tím, že ty vrtulníky jsou pomalý. Není to taková akce jako u letadel, kdy letíte prostě 500-kilometrovou rychlostí a jste během chvilky třeba nad bodem nebo u NMAku, prostě je to něco jiného. S tím vrtulníkem vytáhnete maximálně 300 a to ještě možná. A tudíž z tohohle důvodu je to takhle zdlouhavý a ne, jako je to o ničem. Nicméně zatím jsem si dal tady dva pozemáčky. Takže zatím mám 12 pozemáků. Střílíme. Výborně, už jich mám 13. No a teď to otočíme doprava. A teď vám to zase trošku zrychlím. Tady vidíte vrtulník, který právě sejmul kolegu. No a to neměl dělat. To jsem se těžce nasral. Je to podle siluety, bych řekl, že je to MI4 sovětská. To je taková baculata. Ano, už po ní střílím. Výborně, zásah a je vyndaná. A jo, byla to MI4, takže výborně. Tudíž mám druhý zničený vrtulník. No a já mám dojem, že my poletíme na letiště a poletím tuším na tu trojku tady. Takže vám to zrychlím. Bylo by to opravdu o ničem.
Musím říct, že ty vrtulníky mě baví. Je to zdlouhavý, to ano. Jako klobouk dolů před reálnýma pilotama těch vrtulníků, protože ty museli mít teda nervy ze železa, když letěli na nějakou akci, která byla daleko od jejich základny. A hluboce teda smekám. Ale i přesto mě to prostě baví. Je to něco jiného a opravdu jako má to určitý svý kouzlo. Rozhodně Gaijin v tomhle udělal dobře, že ty vrtulníky jsem dal, protože i vrtulníky si zaslouží určité jako určitý místečko tady ve hře. To jako 100%. No a my samozřejmě se blížíme pomalu na bod. Vidíte, že jsem se to snažil srovnat. A srovnal jsem to, nejsou přímo na heliportu, ale to ani být nemusíte. Ono stačí, když jste v oblasti té základny a ono vás to automaticky opraví. Tak pomalu klesáme teda. Já se snažím samozřejmě si regulovat výkon, abych nedosedl moc tvrdě na ten písek, co je pode mnou. Teď jsem to stlumil trošku, pomalinku. Ubral jsem rychlost a teď jenom dopadnu. Bum. Dopadl jsem, přezbrojím se a půjdeme znovu do akce. Tuším, že v téhle bitvě jsem dokonce obsadil dvakrát, takže uvidíte ještě jedno obsazení. A můžu říct, že tahle bitva se vyvedla. Byla i vítězná, takže super. Nicméně. Poletíme. Omluvte ten kokpit. Já jsem letěl s otevřeným kokpitem. Ale víte co, mě to úplně jedno. Tak holce trošku provětrali piloti. No. Nechápu, proč se to nezavřelo, no ale budiš. No. Co s tím nadělám? Nicméně, nebudu to zdržovat. Bylo by to na dlouho a zase vám to trošku přetočím. Tak, paráda. Tamhle je další pozemní jednotka. Ta už byla zničena. Takže bohužel musím se najít jiný cíl. Ale to dlouho trvat nebude. Ty zrychlení. Tak, trošku to zrychlíme. Ještě. Výborně. Nevím ani. Ale jo, já půjdu asi na tu základnu s největší pravděpodobností. Jo. Nechci teda kecat, ale vypadá to tak. Ano, půjdu na tu základnu. Hru. A je vyndaná. A tamhle je vrtulník, já jsem se ho snažil zasáhnout. A jsem ho zasáhl, ale ani asistence se mi nepřipsala, nevím proč. Asi měl od kolegy tak kriticky poškozený, že to připsalo jenom jemu. Ale já bych byl rád i za tu asistenci. Nicméně nevadí. Jako ono. Není proč plakat. Asistence mě nespasí. Nicméně tady vidíte pozemní jednotku. Je to tank Sherman. Takže se na ně zaměřím. No a vystřelíme po něm pár raketek. Bum, a je vyndaný. Sherman je bez věže, pokud jsem viděl dobře. Je to opravdu zvláštní, že zrovna já mám otevřený kokpit. Vypadá to divně. No, třeba tím odrazím nějakou půlku, co já vím.
Ani bych se tomu nedivil. Nicméně najdeme si další cíl. Cíl už jsem si evidentně jsem si ho vyhlídl a bude to tento šermen. Tady jezdili jenom sami šermeni. Já jsem zrovna posílal výdělek, co se týče zkušeností Standovi, ten úplně čuměl. Tak, paráda. No, zasáhneme ho. Ne. Všechno šlo pryč. Době jsem doměřil, nicméně já se otočím. A na podruhé už ho tuším sejmu. Takže si vyrovnáme letoun. Musíte samozřejmě dávat pozor i na směr větru. To vás hodně ovlivňuje při míření. Teď už ale ty raketky nerozdejchá. Je vyndanej. Takže paráda. Kouknu se tady po okolí, co tu kde je. Zatím nic nevidím. Zatím pořád nic nevidím. A vidím, už vidím šermany. Jeden je tady. Druhé je tady. Takže paráda. Pomalu se na ně zaměříme. Tady ti šermeni, respektive celkově tanky, když střílíte i v realistických bitvách, co se týče i leteckých, tak hodně dobře XP. Právě tady ty pozemní jednotky jsou na to úplně super. Tak pomalu to otočíme. Nebo co bude? To jsem se na ně vykašlal na ten tank. Asi jo, asi jo. Tak to trošku zrychlíme. Ano, vykašlal jsem se na ně. Letím evidentně tady na ty pozemní jednotky. Což samozřejmě je taky důležitý. Ne, že ne. Tak, výborně. A uvidíte pár střel z kulometu, který zasáhnou, tuším, že jsou to nějaký houfnice, mám ten pocit. Jsou tam i bunkry, ale bunkry samozřejmě, těch jsem si nevšiml. Ale nevadí. Tak, paráda. To tady trošku rozstřílíme. Výborně. Otočíme to. Paráda. No a tady ta pozemní jednotka za chvíli taky zmizela. Ano, zmizela, mám ji. Je to houfnice ML-20, což znamená, že je to sovětská houfnice. Takže fajn. No a my pomalu poletíme pryč. Takže já vám to znovu trošku zrychlím. Nechci úplně moc, ale zrychlím to. Evidentně jsem tady něco, aha. Já jsem chtěl letět asi tady na tu skrumáž těch pozemních jednotek. Tak máme pomalu vystaráno, co se týče skóre. Musím upozornit jednu věc, co se týče našeho skóre. A vidíte, zrovna už někdo obsazuje, takže já samozřejmě jdu zabírat ten bod. Já jsem věděl, že tu bude někde vrtulník, ale neviděl jsem ho. Ani v této situaci ho vůbec nevidím. Dívám se pořádně po mapě a nevidím ho.
Nicméně, co se týče toho této bitvy, tak je tam problém ten, že těch hráčů na vlastně protihráčů bylo opravdu málo. Jo? Byly jenom dva, což není to absolutně spravedlivý. Je to prostě... Stěžovali si a já je plně chápu, no, bohužel. Ale pro mě to zase bylo lepší už z toho důvodu, že nejsou tolik zkušený s těma vrtulníkama a věc druhá, aspoň to bylo vítězný a tudíž pro mě osobně vítězná bitva je vždycky lepší, protože vám dá víc expu, je to větší výdělek. No a tady zrovna vidíte ten vrtulník, který obsazuje. Vidíte, že já obsazuju taky, ale tím, že on tu je, tak je to prostě ten bod stornovaný a stagnuje. Nicméně já mu vysvětlím, že takhle to nechodí, i on mě zasáhne. Nicméně já to vyberu, ale on ne, on spadne. Bum, a je vyřízený. Já to ještě vyberu, tak. No a samozřejmě si ten bod obsadím. Takže já vám to trošku zase přetočím. Samozřejmě pořád jsem na bodě a snažím se ho obsadit. Pomalu se obsazuje. Už máme půlku. Tři čtvrtě. Tak a bod je náš. Takže mám dvě obsazení. Nevím, proč mi to tu nepíše, ale tak vidíš. Tudíž mám teda dvě obsazení, tři zničený vrtulníky, 20 zničených pozemních jednotek. A já vám to teďka přetočím ještě víc, protože já se vracím na letiště opravit se, respektive na heliport a jdu se opravit, plus ještě přebít samozřejmě. No, vidíte, že mi ani nevadil ten uzavřený kokpit. Nicméně teďka jak přistanu a znovu vzlítnu, tak tentokrát už se mi ten kokpit zavře. Já mám takovej dojem, že ono to bylo způsobené tím, že jsem vzlítl moc brzo a ten kokpit se prostě nestačil uzavřít. Tak. No, tady bych přistál asi blbě, takže se to snažím srovnat. Ano. A teď už přistanu. Takže pomalu přistávám na heliport. Tady vám to nechám standardně na standardní rychlosti. Tady tyhle momenty jsou vždycky důležitý, jak se člověku vede při přistání a při vzletu. A krásně jsem tam dosedl. No a přezbrojíme se, opravíme se, není problém. Za chvíli budu opravený, trošku to zrychlím. A výborně. Tak jsem opravený, přezbrojený a půjdeme zpátky na věc. Jinak co se týče mýho komentování, možná se vám to bude zdát trošku takový voničen, tady to komentování, ale já ani nevím, co bych měl při téhle bitvě říkat, jelikož opravdu tady tohle je hodně, hodně zdlouhavý. To jako bohužel. Nicméně vidíte, že už se to blíží ke konci, pomalu, ale jistě. A ještě si zničím pár pozemních jednotek, takže nezoufejte. Ono mi to částečně dělá ještě i nachlazení, protože mě bolí mě hodně mluvení, to jako můžu říct rovnou. I s klukama mám problém,
I když oni říkají, že řvu jak pavián, tak jako mám hodně velký problém něco umluvit vůbec. Evidentně mi ty antibiotika moc nezabírají, co beru. Dostal jsem Zinat, nebo jak se to jmenuje, a stojí to s proměnutím za hovno. Furt mám knedlík v hubě. A stojí to prostě za prd. Nicméně, tamhle je Sherman, takže se na něj zaměříme. Tak, výborně, je vyndanej. Máme 21. zničený stroj pozemní, respektive pozemní jednotku. Můžu říct, že výdělek byl pěkný, nebylo to nic extra, jako jo. To říkám předem, co se týče peněz, tam to bylo něco kolem 40 tisíc, nechci kecat. Ale samotný výdělek, co se týče těch expů, to bylo mnohem krásnější. A to opravdu ta hodinová bitva za to opravdu stála. Bum, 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 další zničený Sherman. Takže už mám 22. pozemní jednotku zničenou. Tamhle další Sherman. Toho ovšem nezasáhnu, protože to šlo dost od boku, ta střelba. Ale nevadí. Mám dojem, že ještě něco zničím. Tamhle je Sherman, tamhle je Sherman, tady je Sherman, tady je Sherman. A samozřejmě i tady tenhle, který jsem teda vynechal. Nicméně snažím se to napravit. Je zničený, takže paráda. To už je 23. zničená pozemní jednotka. A blížíme se na další jednotku. Doufám, že ho zničím. Už ani nevím, kolik jsem těch pozemních jednotek dal. Ano, tak to jsem zničil, takže paráda. A i tuhle pozemní jednotku jsem zničil, takže super. To už máme 25 zničených pozemních jednotek. Což si myslím, že je pěkný. To jako nemám se za co stydět. A další zničená pozemní jednotka, no tak paráda, 26. No a co říct závěrem? Mise je u konce. Já vám ještě ukážu výdělek. Ten výdělek bude určitě pěkný. To vám ukážu hnedka. Jenom ho musím prostě najít, takže vydržte. Tak, další zprávy. Helicopter Battles. To je ono. Tak tady máte výdělek. Nejde ani tak o výdělek, co se týče peněz. Koukněte se hlavně na ty zkušenosti. To je to, co se mi na té bitvě líbilo. Když byste chtěli natočit ještě další helikoptéru, není problém. Napište mi do komentářů. Pokud tu helikoptéru budu mít, tak ji natočím, anebo bych prostě udělal jinou nějakou variantu. Mám i tu prémiovou MI-24, tak když byste ji chtěli i v těch eventech, nemám problém, natočím ji i co se týče těch eventů. Nicméně, já doufám, že se vám tady ten replay líbil. Omlouvám se za to, že ten replay je opravdu dlouhý. Já jsem se to snažil zkrátit, na co nejvíc to šlo, tak doufám, že to trošku oceníte. Omlouvám se i za to, že jsou takové nemluvnej, protože opravdu hlasivky jsou hlasivky, prostě mě pořád bolí. A evidentně budu muset prostě ještě k lékaři, aby se mnou něco udělal, protože antibiotika, ty, co jsem dostal, mi prostě nezabírají. No a musím nějakým způsobem to vyřešit, protože není to příjemné to mluvení a dělá mi to dost velký problémy.
Já teda doufám, že se vám tady tenhle replay líbil, že se vám líbilo i tohle video. Já to nebudu zdržovat, mějte se moc hezky. Ještě jednou šíleně moc díky za podporu, že mě sledujete, že tolerujete i tohle video. Mějte se moc hezky a u dalšího replaye se zase uvidíme. Ahoj.